Takže jdeme na to, jo? Tak prvně teda kooperativka. Jo, protože 20 tisíc základních zetkáček, jo? Tak jako sorry, vole, to jen tak neuděláš. Jo, ale tak aspoň získáš nějaký nový lodě. Arpky. Já jsem je minule prodal, protože mě tam strašně srali. No a já, teď budu dát... oni jsou do sbírky, ale já když vím, tak lezeš do kapitána a dáš si ten, jak se tomu nadává, deník a v deníku nandeš tady ty sbírky, tak se ti tam otevře, tam je skoro 100 lodí, co máš nazbírat. S kterýma můžeš hrát. Jasný. Jo? A myslím, že 10 je Japonek, 10 Rusáků, 10 Němců. Jo, že tam myslím od každého po 10 lodích, vole. Jasný. No tak já nechám do sebe řezat, protože tu, co chci já, tu žlutou, no, tuším, že je to Haruna, tak potřebuju získat nějaký potenciální poškození, takže do sebe nechám řezat, co to jen půjde. Kde jsem, kam jedu? Kde seš ty, tamhle. A takže je to jasný, jedem doleva. Okay. Nebo chceš doprava, mi to je jedno, já jsem téměř na prostředku a můžu kamkoliv, mám to všude stejně. Já vždycky jezdívám doleva, ve většině případů doleva, Peťo. A jde o jakoukoliv mapu. Nevím proč, ale prostě ta levá strana u těch map nejvíc vyhovuje. To je jasný, tak jedem ační stejky. Vytáhněte biteky. No, leda tak. Tak já se ještě jenom nastavím trošku zvuky ve hře. Já mám vyplý skoro. No já ne. Jak už říkám skoro, že jo, ani nic moc neslyším, bo to je... Jo, je to dobrý. Mám maximum, tak jedem! Bobe, vyhoď lano, kurva, táhej! Však jedu, ne? Ale nehodil jsi mi lano. Čo by se přetrhlo, vole. Víčo, vystřel jsem kotvu, vole, já se zaháknu a jedem. Aha. Kolik těch kotev mám? 3? No, a já mám vepředu 2, vole, tak to je v pohodě, vole. Ne, mám tam taky 3 lana, vole, či... Příďovou kotvu a boční kotvy, no. Jo, tak tež. Tak ty vyhodíš boční kotvy a vyhodíš všechny 3, vole. Já mám rád tady tu francouzsku. A to z jednoho prostého důvodu, vole. Ona má veškerou výzbroj vepředu, takže já se můžu namířit rovnou přídí k nepříteli. To máš a dobrý. Mám nabito prostě. A co ten prdoborec, vole? Nevím. Ale asi se málo předměřil, do piči. Ne, čuč, možná dobře, akorát, že on to nechytí. Co? Jo, ne, vedle. Netrekl se do něj. Ale bylo to přesně na jeho vzdálenost, jako odměr jsem měl dobrý. Já jsem a viděl, jak to on tak debilně, že ho nic netrefilo, vole. Dal jsem první damage, 970. No Peťo, tady zrovna je to letiště, co se ti líbí? Jo, já vím, to jsou nádherná, mají ta grafika, ty pičo, to je úplně něco. To je něco úžasného, vole. Tomhle War Thunder trošku zaostal s těma letištěma. No, s tou grafikou kurevsky zaostal, ne trošku, ale kurevsky, vole. Zase 970. A tamhle je ten křižník. A sakra zajel. Ty vole, 1050 jsem dal torpedoborci, vole. Ty seš drsnej. Dostal zase 1050. Uvidíme, jestli se trefím. Ne, doufám, že nezasáhnu svýho. Zasáhl jsem. 50. Ale já už jsem dal 3150, vole. Já jsem nechtěně zasáhl svýho, ale dobrý. Nemá tam závazné, vole. Nedal jsem mu nějak moc. A je můj. 1113. Já už mám ukrutný damage, 4263, jo. 1940. To je ty vole pomalu datum druhý světový války, vole. Koupil jeden granát za 1050. Ty vole. To je damage. Do mě tady střílijou. Nechám do sebe řezat. Zase křižník zmizel do piče, může zmizet křižník, vole. No může,
On udělá simsalabim. Bin Salasim. Co máš za sim kartou? Ty vole, 1050 za 4 granáty, vole, ale si mi napsal, že se netrefili, vole. Já jsem ho trefil, ale všechny se odrazily. Zase jenom tak ty vole, tak teď mi napsali, přiznali zásah, ale zase jenom průstřel, vole. Žádný škody. Jasně, no. Ty vole, to radost, vole, to fakt kečný, vole. Já si vždycky můžu úplně tak radosti posrat, vole. Tak já už mám 13 zásahů, ale mám z toho jenom 6000, vole, dymíč. Peťo, ty mě nerozesmívej, já se potřebuju soustředit na hru, vole. Aha, prej, že vůbec. Tak jo, za 12 tisíc. Dostal. Všechny se od něho zlomili a odrazili. Ach jo, vole. Hele, zápal. To máš dobrý, vole. To jo. Nechci teďka zasáhnout svýho. Nemá tam lozí, vole. No, za 10 litrů? Za 3, vole. Ty vole, on chcípl ten náš. Tak tam, vole, šli do něho 3 lodě naraz. Doufám, že mi nehodí torpéda, vole. Tady tenhle. Ten křižník. Ale neměl by. Já si přiznali mi jeden jediný granát, no ty píčo, to si změlej prdel, vole. 6790. Do prdele, Peťo, tak teď dostanu tvrdej. Možná se tomu vyhnu. Teď, mi, teď mi připsali, vole, že tak se nevyhnu, ty vole. Ten zmrt mi poslal torpéda. Ale naštěstí, dobrý, dobrý. Ještě to jakž tak jde. Ale aspoň dostanu to nějaký body toho potenciálního poškození. Dal citadelu, vole. Pěkně Normandie a jedem. Zatím mám 44 tisíc damage. Píč, on mi dal taky citadelu, ten druhý, vole. Co to je amík? Že jo? Nevím, jede to jo? Pomalu. Tak je to amík. A je to rusák aj. A ten jede ke mně, nebo? Jo, ten rusák jo, jede, ten ke... jede ke mně. Ale to už jsem dal citadelu, vole, ten je docela dost vyžehlený. Jo, jenže když se na mě koukne, tak zmizím, vole. Tak ho nenech, aby se koukal, vole. No. Jenže já jsem rád, když mě lidi očinu. Zapak citadelu na zádi, jo? Já vím. Pocem, ty zmrde. Nic takovýho, ty vole, ani jedna kula se pro ně trefila, vole. To si ze mě dělali prdel, vole. Takhle nějak? Tak jsem vystřelil zbytečně, to nevadí. Citadelu dostal dvakrát. To je dobře. To je poslední bitevka tamhle, to no, nevadí. Nevadí. A jenže bych fakt potřeboval jako pohon navíc, jo, protože jako mi to vůbec nejezdí, vole. Američan, no. To jako mě sere, vole, jo. To je jediný, co mě na té lodi fakt sere, vole, že to nejede. Její průměrná rychlost musí zatáčet je 12 uzlů. Mám 88 tisíc damage. A nějaký drobny. Jo, přiznali mi obsazení dokonce, vole. Už jste ho zabili nebo ujel jenom mimo dohled? Ne, ujel mimo dohled. Je tu. No jo, no. Snad aspoň no dva granáty na tu vzdálenost. No, pičo, nedoletěli. Nevadí. Ne, ale jako říkám, snad je chytí, vole, jako, abych to uzavřel, nedoletěli, nic neděl. 551 expů, vole, to budu dělat, vole, rok. A ne tady, vole, 10 dní, co tam na to máme, vole. Tak máš dělat 20 000 expů, vole, víš, co to je? Arp hiej teďka dělám. To máš zase kontejner, jo?
Počkej, to já mám už kontejner, ale za co? Za co jsem... Jo, já jsem dostal super kontejner. Co jsi dostal? Co by, vole, maskování, 3 maskování. Sakra. To se mi nezdá na super kontejner, vole. Tak, vole, má co? Volný ZKáčka, ZKáčka za bitvu. No, tak to budou nějaký... 100%, pro velitele mám 75%, volných 50%, ještě to má nějaký rozptyl granátu, nějakých 5% a dosah odhalení nějaký 4%, takže to není špatný, jo. Tak to je dobrý. No, dostal jsem jenom 3 ty. Tak. Já jsem si dal nějaký vlaječ. Už mám dohromady tady těhle maskování, už mám dohromady 7, vole. To máš dobrý. Jo, bože, poblí. Vole. Poblí mě třeba prdel, ty vole, fakt už. To je jedno, vole. Tobě je to jedno, ty jsi taky prase, vole. Jo, dobrý prase, všechno spase, všechno stráví, z ničeho se neotráví. Já myslím, že jo. No, dneska jsem volal šéfové. Jak na tom jsem. No. Tak jako na rovinu nadšená není. To určitě. Kdyby byl nadšený, že jo? No. Ale zase ocenila by, že ji o všem informuju. Tak jasně, ví s čím může počítat. Jo. Přesně, ocenila to. To kolikrát je pro ty, jak bych řekl, pro ty vedoucí lepší vědět, s čím může počítat, než že budeš slibovat hory doli černý lézlo. Jo, jo, jo. A ona mi, hele, doktor ona řekl, mi se tohle... já jsem jí řekl, mám teda tu šlachu achilovu, mám tam zánět, pan doktor mi nasadil nejsilnější léky, který mohl, abych si to dal co nejdřív dokupy. A 6. jdu teda na kontrolu. Budu vám aj volat toho 6. co a jak, jestli teda nastoupím do práce nebo ne, protože na schopenku mám do 7. Jo? Tak jo, to je jasný, jo. Takže jako nebyla z toho úplně šťastná, ale řekla, že teda děkuje za informaci a... Tak jako pro ně je to důležité. I za ten přístup, že jo. Že jí dávám. Jasně, protože ty bys taky na to mohl, jak se říká, vysrát, vole, kdyby jsi byl nějaká flaxalina, bys na to vysrál, vole, a... Až bys měl jít do práce, by si dal, vole, 2 dny předem vědět a poser se, že jo, to zase taky není dobrý, jo. A kdyby to byla blbá chřipka, vole, tak to vyležím, dám si 2-3 dny doma a v pohodě, ale tohle, vole. Tak pokud budeš pracovat jenom v teple, tak jo, ale jinak jako ne. A nezapomeň, ty pracuješ mezi zákazníkama, tam se proběhne někdo s nějakým dalším bacilem, skřížijou se ti, vole, a pak to bude bacil, bacil, bacila, vole, a pak bacil u tebe a jsi v píči, vole. No právě. A nejhorší je, že je to zimní období, tam každej chrchle. Ale už střílí po tobě, jo. Vidím. No, jsi 3 kilometry přede mnou, jo. Bez mála. Dávám. Ani jednou se netrefil. Dal jsem explozivky. A já ho trefil. Sice málo, za 970, ale trefil. Trefil možná jeden jediný granát, jestli... Ty vole, ten je teda brutální. 1050, ty pičo, jedním granátem, hurro! Peťa má radost, ty vole. Tak vole, z vrchu na palubu to mělo projít skrz, vole, před věžema ještě. To mělo trefit, vole, při nejmenším aspoň muničák, vole. Tak co, trefím ho? Jasně, že ho trefím za 4 litry. Kde jsi? Díče, protože musí takhle furt měnit pozici, ten debil. A máme letadlovku proti sobě, jo, takže... Jasně, za 3,5, vole, jedním granátem, vole, hlavně, že do něj šlo celá... Ty vole, ta... dobrý. Ten dostává pěkný serky ode mě. A já se trošku natočím čelem. Ten náš v tom torpedoboru, co byl úplný blbec, vole, takhle mu tam najed, vole. Vidím. Chtěl nechat se takhle vypnout, vole. Tak co? Hele, tak, ten křižník. Ale... A, dobrý, někdo ho dal. Tak já jdu na tu...
On začal zatáčet, jo. Hrub 7800. Takže ten čurák musí vždycky, vole, když já chci vystřelit, zatočit, vole. Už jsi se odpověděl, protože je to čurák. Tak, zkusíme. Už to nabí do prdele. 6790. Hele, tu přední vám nechám, já jdu na tuhle bitevku, vole, na New York. Běž na co chceš, vole, musím zase zatáčet, vole. Jasný. Ale to nabíjení, vole, to mě fakt irituje, ty vole. Dank, ty vole, citadela. Ten mu dal dobrý torpéda, vole. Já mu dal citadelu. Tam ten čurá mu poslal torpéda, vole, zežral ho celý, že jo, vole. To já mám teprv 9000, vole, no, tak to si zase nastřílím, vole. Nic, já půjdu proti hráčům. Sice to bude stát za piču, budu se rozčilovat, ale aspoň si nastřílím nějaký tyhle, vole. Tak půjdem proti hráčům pak. Mě to nevadí. Aspoň si nastřílím nějaký damage, vole. Za 15 litrů. Ty vole, někdo ho vyžral. Já. To je dobře. Ale to byla nějaká nešťastná náhoda, vole. A to nebyla ani do citadeli, jo? Nevadí. Tak on už stejně neměl moc, on měl něco málo přes 10 tisíc. I to se počítá. 181 expů, vole, na, tak na takovýhle bitvy se fakt můžu vysrat, vole. To máš dobrý. Ty vole, to... To je hodně dobrý. Ale ta Dunkirk... No tak ta vole, tak abych ti pravdu řekl, tak mám 550, 531 vole současný ten postup, jo. Tak to Zistí teda dva, není moc. 20 tisíc základních zetkáček, no. Takže jako sorry vole, ale to teda fakt jdu do reálek. Jo, jdem do reálek.